A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Zuzana Bubílková. Paní Zuzana byla naposledy u nás na návštěvě asi před... Asi 9 lety, no. Před 9 lety. Promiňte, já si tady jenom vypnu zvuk, jo. Uh-huh. A jak jste na tom s mobilama? Já jsem s mobilem jakž takž, jo, ale... To znamená, já vám... když zazvoní, tak to vezmu. Ano, tak to vezmu, ale musím vám říct, že teď, jak, já si uvědomuji, jak se ta doba změnila. Já mám otce, který má 94, jo, a když měl narozeniny, tak jsem se ho ptala, co chce. On mi povídá chytrý mobil, jo. A moje máti, která má 1,90 a je učitelka, jako jste já prosím tě... To je zajímavá rodina, jak si z hlediska dlouhověkosti. No asi jo. A povídá, prosím tě, když neumíš ani s tím, jo, tím současným. On povídá, protože není chytrý. Jo? A představte si, moje matka měla 1,90 v únoru a taky jsem se jí ptala, co chce, a ona mi povídá, chci skener. Skener, protože oni pracovali část svého života na Slovensku, oni co 3 měsíce se musí hlásit, že ještě žijí, aby jim vyplatili důchod, jo? A ona vždycky s tím musela chodit po všech jako úřadech, takže teďka má skener, jo, teď to rozešle a normálně ale se s tím naučila. Ale to je Slovensko velkorysípe, myslím, že v Česku se to posílá každý měsíc, ne? To nevím, ale jako co 3 měsíce, jo, a je to strašná ale... sranda, jo. A já to dokončím, jo, jsem dobře, ten skener, já jsem ten skener koupila, no. Jo, a dala jsem jí takového kluka, který i mě dělá elektroniku, jo, a najednou prostě mi přišla SMS-ka. Už umím skenovat, jestli chceš, za 500 tě to naučím. Teď já bych dopověděl, co jsem chtěl říct. No, no. Zkuste, jo. Tady jsem vám nalil vodu, kdybyste měla trošku žízeň. Mm. Ten skener nepotřebujete, protože to můžete udělat tím chytrým mobilem. No, ne, se nesmějte, to tak je. No, no, tak je to tak. Tak dostal tatínek ten chytrý mobil? Dostal chytrý mobil, ale máti mu ho zabavilo, takže... takže zase telefonuje s tím starým, jo. Prosím vás... A ještě máte někoho v rodině také dlouhověkýho, nebo to? Ne. Jenom rodiče? Ale jako rodiče jsou takhle a já jsem strašně vděčná, jo, že jsou ještě soběstační, takže já vlastně můžu takto chodit a běhat. Ne, to pozor, ale tak ostatně, no. Když jste tu byla naposled, tak to jste měla poměrně vážnou nemoc, nebo to bylo ještě předtím? A to bylo ještě předtím. To bylo ještě předtím. Ono to už je 18 let. 18 let? 18 no. Let, takže... Asi už se to nějak... No ona poznala, kam přišla, hned mazala no, pryč. No, jako mazala pryč, jo. Podívala na rodinu a to. No, ale přitom vy děláte, já se si všim, že děláte takový ty parodie na sociálních sítích. Jsem si říkal, ta v mobilech v tom pojede, protože to děláte na Instagramu, ne? No, na Instagramu, ale to byla náhoda. Já jsem to jako, já už mám Instagram přes rok a jako jsem tam dávala to, co tam dávají všichni, jo? To je hlava, zadek, 100x jinak, jo? To je prostě nic jiného tam není. Všichni tam se dává hlava, zadek? No, to jako většina to tam dává, jo. Se vyfotí a myslí si přes 4 filtry a věří tomu, že tak vypadá, jo? No ne, tak hlavou to vím, tak to poznáte, když se sejdete s někým z Instagramu, tak žasnete, kdo přijde. No, přesně. To se těšíte a pak vás to přejde, jako no. No ne, ale... Já jsem tam začala dávat obsah, jo, a to vzbudilo strašnou jako pozornost, protože jako představte si, že někdo má názor. Je pruser. No tak dneska není to pruser a musíte mít správný názor. No tak, no a já ho nemám. No a vy, Terťko, děláte rádio, tady si, jak si užíváte na těch sociálních sítích, ale ty sociální sítě jsou vachrlatý, to víte. Proč myslíte? No, protože tam jsou ty rozvášněný, pak... Jo, no tak to, dávíš, jo, to mi tam minule jedna napsala, že jsem, že mám stařeckou demenci a že bych se měla nechat vyšetřit a že by se všem takovým jako já měl zakázat přístup na internet, jo. Takže je to taková dobrá demokracie, jo, takový fajn, jo. A nejkrásnější bylo, jak jsem dělala tu, na tu Lelu Vemolovou, jo, tak tam jsem se synem a s... Tam u tý Vemolový, tam do toho bych se nehrabal, tam je Vemola. Tam bych to jako nerozlejpával nějak. To se představa, že zazvoní, odevřu a tam lev žere první, ale... hele a... No, ne. On byl tehdy v nemocnici z... Jo, takhle, no, tak to, no, to vysvětlí. Z operací jako lokte, tak to jsem si dovolila, jo. A tam jsem se synem a s vnukem, jo. A jedna jako velká příznivkyně Lely mi napsala,
protože oni to pochopili jako... Musíme říct, že Lela je manželka. Lela je manželka, jo, a ona je ještě k tomu zo Slovenska, takže celé Slovensko se vzbúrilo proti tomu, co jsem jako napísala. A napísala mi, no tak ten váš, jako tak pozerám, tak ten vás bude určitě podvádzať, aj keď s ním máte dieťa. Jo, vůbec nepochopila, že to je syn se urazil a já mu říkám, vidíš, to máš z toho, že vypadáš tak staře. Ale vy děláte ještě v rádiu, že jo? Glosujete? Ano, já glosuju v rádiu, asi nemůžu říct, v kterým, takže... No, můžete říct v Impulzu, když tak to vypípnem. Jo, takže tak... tam bude, můžete říct, že... A je to. Jo, tam glosuju už asi 6 let, jo, a dělám to. Oni mi vždycky pošlou nějaký téma. Někdy teda si říkám, pane bože, tak na to teda nevymyslím nic. Ale ono se vždycky nakonec vymyslí něco, jo. Tak... A sledují to třeba na ti vaši rodiče, tu vaši práci? Moje máti mě sleduje na internetu, naučila se to, jo? Jo. A když někde nějakou rubriku vynechám, že je třeba státní svátek, tak mi telefonuje a říká, co, už tě vyhodili? Ona je takový dobrák, no, ona je takový dobrák, ona povzbudí. S váma, ne, ale jestli to s váma probírají. No jo, to probírají, no. Jo, a co říkají? No tak jako... Nebo dávají vám školení, co byste měla zlepšit? No tak školení mi nedávají, ale někdy jako protestují, protože oni mají své favority. Ano, tak se jim nelíbí. A nelíbí se jim, když vrtnu do nějakého, jo, a tak, jo. Favorit. Ale to s tím školením, jo, tak to jsem dělala rozhovor s Okamurou, jo. Okamura to je tsunami slov, však to znáte, jo. To je prostě ten ještě nepřijde a už ho slyšíte, jo. A teď já jsem ho poprosila, aby aspoň chvíli zmlkl, když ho představuju, jo. Jo. Tak to zmlkl, ale potom si jel tu svou, on jeho nerozčil žádná, nebo nevyvede z míry otázka, tomu je úplně, já jsem mu nemohla skočit do řeči, jo. Normálně, a to teda mám cvik, protože já jsem dělala parlamentní zpravodajku a já jsem na to měla trik, jo, do nádechu. Počkala jsem, až ten politik jako se nadech a do toho jsem mu šoupla otázku. Okamura nedejchal. On snad má, já nevím, žábra, jo? Jak si to vysvětlujete, no? A když, asi má žábra, já nevím. A je... Žábry. Žábry, pardon. Ta žábra vypadá, jo, že jste řekla slovenský žebra. To jsou žábra. Já vím, no, ale žábry, no, je to možné. Ano, ano, a jak jsme skončili, tak on mi povídá, no, nejste špatná, jo, ale potřeba byste školení, jo. Aha. Jsem ochoten vám ho dát, jo. Jo. No, a pak se podíval na mě znovu a povídá, mimochodem jsem single. To jsem zase byla já z toho trošku vyvalená. Prosím vás, a kdy to bylo? No to asi před 3 lety, jo. Opravdu? No, no, no počkejte, tak já jsem nevěděla, víte, co se na mě díváte, jako že mi je 180, mě je... Ne, nedívám, já přemýšlím o vás bobovou teď. A tak já nevím, co chtěl, třeba chtěl, abych... vás představil jako spolu a chvíli jsem zůstal štajf. No, že jo, no. A je tak ten jeho dům, jako, co vypadá jak Temelín, je docela jako dobrý, jo. Ale já jsem jako uvažovala o tom, já do dneška nevím, jestli to nebyla nabídka k tomu, abych ho adoptovala, víte? No, to je taky možný. Jste si jistá, že řekl single? A co měl říct? No, jestli neřekl ksindl. Ne, já myslím, že tuhle míru sebekritiky nemá. Ne, ale, tak, ne. Ale to mělo do hru, já jezdím po Praze metrem, jo. A jak jsem vlezla do toho metra, tak přišel ke mně takový pán, hned se hrnul asi takový, já nevím, 45 a trochu koktal a povídá, paní Bubilko, mohu si vás vyfotit? A říkám, jako jo, teď on jak to vytáhl, tak si mě celý ten vagon všimnul, jo. Půlka vagonu se chtěla fotit. A teď tam stali dva takový pubertáci, jo, a ten jeden povídá, ty vole, není to ta, co dělala se Šimkem, tu miloval můj děda, pojď dáme selfiečko, jo. Tu tyč, jo? Ano. A teď ten jeden povídá, nemohla byste vypláznout jazyky, abych to dal na face, jo? A já říkám, prosím vás, já už budu vystupovat. Co zaslechl ten koktavý, jo? A na celý ten vagon zařval, tak vám přeju příjemné prožití zbytku života. Už vám to někdo popřál? Příjemné prožití zbytku života? Ne, ale znám tohleto selfie pro babičku, to znám taky.
No, a já vždycky si říkám, on má možná mladou babičku, že jo, se tak utěšuju. No, neutěšujme se, už nemáme. Ale, ne, ale druhá jako... pravda je, že jste ve výborný kondici. Tak v nějaké jsem, no, tak jako. Já jsem teď v kondici, já to vám řeknu, jo, kvůli, díky mé snaše, jo. Počkejte, jsem... ještě než to řeknete, tohleto. No. Řekněte mi, a tak když třeba přijdete k rodičům nebo k synovi, tak taky jim vyprávíte? No samozřejmě, tak Mati, ono to je, víte, ono, ten věk těch 91, 94, to je strašně fajn, ale oni jsou strašně sami, protože všichni vlastně kamarádi jim umřeli, jo. Že v podstatě nemají skoro dá se říct nikoho, takže oni jsou fakt jako upjatí na mě a nejraději by byli, kdybych se tam nastěhovala, což jaksi nejde. Já jim nosím jídlo a nosím jim nákupy a tak dále, ale prostě bydlet tam nemůžu, protože mám také svůj život a je štěstí, že prostě oni ještě jsou soběstační, máti vaří a tak dále, jo. Ale ono to je takový jako tak, že oni čekají na to, co jim povídnou. Přesně, jakoukoliv blbost řeknu, oni jsou prostě neuvěřitelně šťastní. A co syn? Syn, no tak ten je v Americe, v LA, já jsem tam vlastně po dvou letech byla, protože byly zrušené lety. Teď jsem tam letěla, jak jste tady vyprávil o tom, tak to byla velká. Já musela si vybavit asi 58 různých jako v angličtině povolení. Nikdo je nechtěl. Já jim je nutila, normálně povídám, já to mám, oni říkají, nic, vůbec, jo. To bylo hrozný a teď v LA na to celní odbavení 3,5 hodiny jsem čekala, protože měli jenom několik... Jste měla cvičit právě, jak oni raději. A teď si představte, že už tam omdlívali lidi, jo, v tom, takže otevřeli ještě jedno okýnko pro staré a nemocné. No tak to víte, že já hned k té babi, co to tam vybírala, pojďám, já jsem stará, jo, I'm old, jo, ukazuju doklad, jo, pas se mi ukazovala, ta mávla rukou, podívala se na mě a odešla, asi si myslela, že ještě nevomdlím, jo. 3,5 hodiny. Po 3,5 hodině přijdete k tomu celníkovi, že to teda užijete, jo. Ano. A on mi vyfotí oko a pošle mě pryč. Já mu dávám ty do angličtiny přeložené všechny ty povolení. Ty formuláře, no, povolení. O tom, o očkování, potvrzení a já nevím, co všechno v angličtině. PCR test jsem měla, no to nechtěl vůbec nikdo, jo. Všecko. Takže já, a on mě pošle pryč, no je to normální. Až to byla taková smutná, no nicméně, ale s tím synem, jak jste tam třeba dlouho? 5 týdnů jsem tam teď byla. No a teď jsem v kondici, jak jste se ptal, tak kvůli snaše, ona po porodu přibrala, jo. A já jsem po 32 hodinách tam přilítla do toho k ním domů, jo. A ona povídá, ježiš, to je tak dobře, že si tady budeme spolu cvičit, já potřebuju zhubnout a samu mě to nebaví. A ona v tom okamžiku naložila takový speciální kočár, co je do hory, jo, do terénu. Vzala tam toho 13-kilového kluka a zavezla mě, naložila do auta, zavezla k takové hoře příšerné. A povídá, to je kousek, tam na konci je jezero se želvama. A teď hodinu jsme se střídali, já už normálně... Jako vtlačení kočáru. Ano, do kopce, jo, po 5 minutách jsme se střídali, jo. Proč nemají elektrokočár? Já nevím, no prostě ona chce hubnout, já už prosila želvu, aby nějaká vyšla z toho jezera, jo. Ať už přijde naproti, jo. No tak jste mohla říct, já tolik hubnout nepotřebuju, teď už musíš tlačit. No ale teď si představte, toto se odehrávalo každý den, jo. Každý den? Každý den a ještě to prohazovala tenisem, já už 30 let hrála tenis, no to vypadalo strašně, ale ona mě tam honila, jo. A teď si představte po 2 týdnech, že se jdeme vážit, jo. Já 3 kila zhubla, ona 2 libry přibrala, jo. A teď povídá... To je, já mám špatný metabolismus, já povídám, ne, Lisa, jo, a možná v noci žere, ale to nevadí. No přesně, ona dojídá. Jo. Ona dojídá, po celé rodině dojídá. Po celý rodině, čili vlastně takže furt, odpadkový jako, koš. A pak vymyslela novou teorii, že její babička byla z Irska a že Irky to mají tak, že když kojí, tak nemůžou zhubnout a přiberou, ale když přestane kojit, tak sama to zhubne. Zhodili, já jsem mi řekla, jo, máš pravdu, hodili jsme to na Iry. Na Iry. Ona je tlustá, ale... může za to Irsko. A co budete dělat, až tenhle díl uvidí váš syn teďko? Tak v Americe asi to neuvidí, ne? To uvidí, si dá na YouTube, ale... No, tak jako, když to vidí, tak vidí, no. Ví, co se dělo, však to já si nevymýšlím, jo? No ne, tak aby tam jako nebyl trošku čurbec v rodině, že jo? Ona neumí česky. Neumí? Ne, neumí. Si probereme příště. Zuzana Bobílková!